V pondělí 18. května se sešly děti z rybářského kroužku Domu dětí a mládeže Bučovice na Rybníčkách v Bučovicích, kde probíhalo praktické ukončení výuky pod vedením ředitele Domu dětí a mládeže pana Jana Tesaříka. Děti si zde mohly vyzkoušet přípravu návnady, nahazování a chytání ryb. Jak už to bývá, občas se dařilo, občas ne. Především v tento den vál silnější vítr a ten dělal mladým rybářům problémy. Ke konci hodiny však většina již nahazovala bez problémů. Jak byste zhodnotil letošní rybářský kurz? No tak, já nevím, se zpětně za těch 10 let bych řekl, že je tak průměrný, jak ten zájem bylo. Celkem se přihlásil na začátku roku 14 dětí, jeden přestal chodit nebo chodil liknavě, takže ten se nezúčastní tady závěru a jeden chlapec se odstěhoval, takže celkem bylo 12 adeptů. Doufám, že všichni se dostaví k převzetí povolenky. Jinak si myslím, že jejich, byli to menší chlapci a i větší, takže ti větší byl vidět hlubší zájem, o to u těch menších se to ještě tak neprojevuje, ale vždycky se z nich pár adeptů vykrystalizuje, kteří se budou tomu rybářství věnovat i dlouhodobě. Takže řekl bych, že nevybočoval nějak zvlášť z toho průměru. Byly ročníky, kdy jsme měli i 2 kroužky po třeba 12 dětí. A byl i jeden rok, kdy bylo jenom 8 zájemců. Takže řekl bych takový průměrný. No a dnešním dnem jsme vlastně završili takovým tím praktickým rybolovem, kde děti předvedou, jestli jsou vůbec schopni samostatně se věnovat tady této činnosti, jsou docela zdatní, nahazovat umí, nachystat si všechno příslušenství a tak dále. Takže já myslím, že nic nebrání, aby jim představitelé rybářského svazu předali ty povolenky slavnostně ve čtvrtek. Ve čtvrtek 21. května proběhlo v Domu dětí a mládeže Bučovice slavnostní pasování dětí do cechu rybářského a předávání rybářských průkazů, povolenek a ročního sumáře s rukou pana Františka Capity a Jana Tesaříka. K těmto 3 nezbytným průkazům děti ještě dostali stanovy a předpisy a seznam revírů Moravského rybářského svazu. Kolik dětí letos absolvovalo rybářský kurz? Letos absolvovalo rybářský kurz asi 50 dětí, to znamená vlastně kroužky Bučovice, Slavkov, Brankovice a Hrušky. Na co se teď můžou noví rybáři těšit? Tak zrovna je taková aktuální věc, že v sobotu příští jsou rybářské závody ve Slavkově, které budou jak pro dospělé, tak pro mládež. To znamená, že budou tam kategorie dětí, dívky zvlášť, chlapci zvlášť. Všichni dostanou nějakou cenu, všichni dostanou nějakou pozornost, takže bych řekl, že tímto bych aj pozval teda jak veřejnost, tak teda mládež, tak teda dospěláky na ty rybářské závody ve Slavkově, které začínají v 7 hodin, prezentace od 6 do 1 hodiny, takže Slavkov.